Gut Relief není všechno, co se o něm říká a můžete být podvedeni. Sledujte až do konce. Toto video vám může ušetřit peníze a hlavně zachovat vaše zdraví. V tomto videu zjistíte vše, co potřebujete vědět o Gut Relief. Zda skutečně plní, co slibuje, zda stojí za to vyzkoušet v roce 2026 a hlavně, zda může přinést skutečnou změnu. A hned vám řeknu jednu věc. Prodává se pouze na oficiálních stránkách. Kdekoliv jinde je produkt padělaný. Viděl jsem mnoho reklam online, buďte opatrní. Oficiální webové stránky nechám v popisu. Gut Relief slibuje odstranění nadýmání, zlepšení trávení a obnovu střevní rovnováhy, a to vše během 9 dnů. Zaměřuje se na archea produkující metan, které jsou hlavní příčinou nadýmání. Ale funguje to opravdu? Odpověď není jednoduchá. Existuje mnoho pozitivních aspektů, ale je důležité mít realistická očekávání. Není to zázrak. Žádný doplněk nedělá zázraky, tím méně ty přírodní. Jsou pouze podporou, která vám může skutečně pomoci, pokud již máte zdravé návyky, jako je kontrolovaná strava a fyzická aktivita. Pak může posílit vaše výsledky, být přidaným přínosem. Složení kombinuje přírodní složky s cetogenním účinkem, spalováním tuků a zvýšením energie. Namísto pouhého potlačování symptomů pomáhá Gut Relief tělu řešit kořenové příčiny nadýmání a obnovovat zdravý střev zevnitř. A tento přístup může udělat velký rozdíl. Když se střevní rovnováha obnoví a nadýmání zmizí, projeví se to. Břicho je ploší, trávení je bezproblémové a sebevědomí se vrátí. Ale abych byl velmi upřímný, stane se to pouze, pokud již máte zdravé stravovací návyky a životní styl. Takže, jak jsem řekl, je to podpora. Pokud máte velmi špatnou stravu a necvičíte, vůbec vám to nepomůže. Chci to uvést na pravou míru, nechci vás klamat. A další bod. Pokud je váš případ vážnější, je nutná lékařská léčba. Rozdíl tohoto doplňku spočívá ve vědeckém základě. Gut Relief využívá extrakty se skutečnou podporou, jako je extrakt z kořice, který pomáhá snižovat plynatost a nadýmání. Extrakt z máty peprné, který uvolňuje svaly trávicího traktu. Komplex trávicích enzymů, který pomáhá rozkládat potravu pro lepší vstřebávání. Extrakt z artičoku, který stimuluje produkci žluči a zlepšuje trávení tuků. A extrakt ze zázvoru, známý pro urychlení vyprazňování žaludku a snížení nevolnosti. Tyto složky synergicky působí na neutralizaci mikroorganismů produkujících metan a poskytují enzymatickou podporu pro kompletní trávení. Každá složka hraje klíčovou roli. Skořice a máta peprná zmírňují nepohodlí, enzymy zajišťují efektivní trávení, artičok podporuje funkci jater a zázvor sklidňuje trávicí systém. Společně nabízejí komplexní řešení pro zdravý střev. Co se týče vedlejších účinků, nejsou hlášeny žádné závažné případy. Přesto, pokud máte nějaký specifický zdravotní stav, poraďte se nejprve s lékařem. A co víc? Gut Relief nabízí záruku. Pokud vám nebude fungovat, můžete požádat o vrácení peněz. Bez nutnosti zdůvodnění. Ale pozor, to platí pouze pro nákupy provedené na oficiálních webových stránkách. Odkaz je v popisu videa. Vyhněte se Amazonu nebo neautorizovaným stránkám. Bohužel existuje mnoho nebezpečných padělků. Takže, stojí to za to? Pokud trpíte nadýmáním, plynatostí a špatným trávením a hledáte přírodní řešení, které se zaměřuje na kořenové příčiny, stojí za to vyzkoušet. Samozřejmě s vědomím, že to není zázrak. Může vám skutečně pomoci zlepšit trávení a obnovit střevní rovnováhu a má záruku, takže můžete požádat o vrácení peněz, pokud se vám výsledky nelíbí. V takovém případě to stojí za test. Doufám, že jsem vám pomohl učinit informované rozhodnutí o Gut Relief. Uvidíme se v dalším videu.